Dobrý den, dámy a pánové, dneska bychom vás chtěli přivítat na prvním ročníku Cringe Festivalu. Můžu se zeptat, proč nikdy mě nepozveš do něčeho normálního a vždycky to je něco jako to strašně není pravda. Zlý. To není pravda. Kámo, nemůžeme točit hezký kredity, jakože satisfying kredit nebo něco. Ne, kámo, pojď, rady mám pro tebe super cringe věc. No tak taky můžeme točit, příště ti vezmu do necringe. Jo, kámo, tady tu... To není problém, rady. To není problém. No každopádně, dneska bych ti chtěl ukázat jednoho super cringe TikTokera. Má 3 miliony lajků, což je jako dobrý. Je mu 16, očividně. A 17.05 je jeho čas. A já ti hned řeknu proč. Pojďme se podívat. Hele, pustíme si nějaký, jo, TikTok, nějaký populární. Tady je třeba 700 tisíc, jo? Řekl bys, 700 tisíc na TikToku, to musí být velká kvalita. No, vlastně neřek. Kámo, děláme TikToky, no, takže vlastně víme, jak to funguje. To co znovu, no, vlastně bys to neřekl. Ale stejně ti to pustím, poslouchej. To je u nás? Jo. Ten zoom napsal na konci. Čekuj. Jakože všichni jsou šťastný, i ten pes je šťastný. Podívej se. Tenhle TikToker na mě vyskočil, když jsem natáčel minulý TikTok video. Jo, jasně, vyskočil sám od sebe. My for you page, jo, kámo, jo, prostě. Jo. Nevím, ne, já jsem byl nepřihlášený v okně. Tohle se mi vyloženě doporučilo nepřihlášený jo, okno jasně, TikToku. Jo, jasně, kámo, jo. Chceš vidět horší věc? Jo, tohle nechci se... vidět horší, dobrý, ne, to je kámo. Horší. Ne, ale tady to je jenom cringe, tady to je jenom cringe. Tohle prostě... to je, kámo, za prvý je to nafejkovaný. No ano, to vidíme. Za druhý, ano. Je to tak trapný prostě tady ten content, jestli nevíte, tak je strašně populární z nějakého důvodu v Americe, že okay. Tak vždycky jako chodí za borkama, kámo, jsi tak smutné? Můžu ti koupit. Twister? Jo, počkáš tady 10 minutek. No ale počkej, to není to nejhorší. Tady to začíná, rady. Kam, proč mi to ukazuješ? Reálně, proč mi to ukazuješ? Protože jsem z toho fakt hodně cringeoval a chtěl jsem ti to ukázat. Kolik že mu je? 16. Ok, to ještě není zase tak jako špatný, jo. Pořád to není dobrý, že se ti líbí mladší holky. To je, začíná být jako Ondra Vlček shit. Jako je to takový 16, už by tě měli zajímat holky ve tvém věku, víš jak? Jakože, jasně, 3letý age gap není nic šíleného ve chvíli, kdy ty lidi jsou dospělí. Hlavně víš se, tak stavím, že týpek je třeba v prváku nebo v druháku a líbu si mu jako no, holky z 7., 8. třídy. To je takový, jako to je super divný. Jako ve chvíli, kdy chodíš prostě do druháku na střední a líbí se ti holky z 8. třídy. Pár důvodů, proč, jo. Kamo? Platíš mín za dětský lísky do kin. Tady v tom jakoby momentu jsem si uvědomil, že to je možná trochu problém. Co tam ještě bylo? Myslíš, že si chodí, já nevím, hrát do nákupáku, jak tam můžeš to dítě odložit prostě. Jo. Že jde se svojí holkou, koupí Twister a pak jí dá do toho dětského koutku, aby tam na něj počkal. Jakoby, nejsou tak skažený. Přehnaný, kámo. Ale kámo, nejsou tak skažený, vypadají a chovají se na 15+, tak proč nechodíš s holkama, když se ti líbí chování a to, jak vypadají holky 15+, proč nechodíš s holkama 15+, protože... Kámo, já, tady ty lidi jsou strašně zvláštní. Ať mají jako mezi sebou age gap klidně jako 10 let, klidně 20, ale... Jako ne, když jim je 13 a když jim je 16. Já tak jako myslíš dospělý lidi. Dospělý lidi. Jo, tak to musíš uvesit. Já nevím, dospělý lidi. Dobrý, já jako, že... Dospělý lidi, když je prostě, já nevím, někomu 40 a někomu 30, so what? Jakoby jsou to dospělý lidi. Ale když je někomu 13 a 16, to není věk, kdy můžete prostě... Ten důstojnější, co to znamená? Kamo, máš pocit, že to je podle mě jakoby další zásadní problém, protože jestli
ty prostě potřebuješ v 16 bejt, jako se potřebuješ cítit, jakože seš ten důstojnější, protože prostě jakoby 16-letá nebo 15-letá holka by byla jako důstojnější než ty v ten moment, tak seš asi jako trochu... Jo, ty seš ten problém. Ty máš asi jako problém prostě. Jasný, no. Hlavně to má 48 tisíc lajků. Patříš mít za dětský lístky do kra, I'm dead. Jo, já taky. No ale pojďme se podívat na další content. Pojďme se podívat, třeba není... Kámo, musíme koukat na další content. Kámo, třeba všechny content není o třináctkách. Pojďme dál prostě. Kraje v České republice, kde mají nejhezčí holky. Liberecký, jihomoravský, středočeský, plzeňský, ústecký, královéhradecký, pardubický. Kamo, týpek prostě vyjmenoval... Všechny. Nevyjmenoval všechny, ale jako... Tam, kde byl, no jasný. Tam, kde byl. Pojďme se podívat dál prostě. Pojď. Ahoj. Pojď. No prostě a kamarádka, čus, tam si, že jdeš prostě, že jdeš s kámošem, nebo že bys byl holka, šel bys s kamarádkou a jdete prostě do nákupáku nakupovat, na jídlo, cokoliv. Přijde týpek a strajíme spolu Vantýna. Jo, a ty ani neřekneš čau svý kamarádce a odcházíš s ním. Jo, odcházíš, to je něco, co by prostě udělal David Hůrka, coach a mistr světa ve svádění. A řekl by, prostě jdete na parket a berete holky, neptáte se, berete je prostě. To, ale víš, mě to přijde trapný z toho důvodu, že potom tady ten týpek předává ty mladší generaci, že takhle to funguje. Ono to takhle nefunguje. Většinu času asi 99% to asi reálně nebude takhle fungovat, že přijdete s někým, koho ani neznáte, na random na ulici a řeknete mu: čau, jsi dneska sama na Valentína, jsem tvůj typ. Co to je, kámo? To je tak ze špatného filmu prostě. Kdyby to aspoň bylo real, a dával by tam i ty neúspěchy, tak by to bylo reálně vtipný content prostě, že jako... Jako takhle, jako... Jako, že by se rozjakle došel za holkou a zeptal by se jí, a ona by řekla, ne, what the fuck, a šla by pryč. To by byl vtipný content, to bych respektoval. Čau, kotě, mám na tebe tři otázky. No, čau, ptej se. Takže, máš kluka? Nemám kluka. A přijde tě atraktivní? Jo. Tak co nás drží od toho, aby jsme se začali líbat? No to má 85 tisíc lajků, Rady. My nevíme, jak dělat sociální sítě, podle mě. My prostě nevíme. Hej, moje TikToky jsou legendární. Kotě, red flag, ok. To je asi zrovna to nejmíň red flag, co je na tom celém videu. To je... Já jsem jenom viděl jako ten obličej, jí teda udělal poje. Jseš mega pěkná a hodná. Děkuju a nevadí, že mi je 13. Kamo, to není, já bych čekal, že tenhle joke jako třeba udělá někdo na něj, že, já nevím, jestli to je oboje on, upřímně, já nevím, vzhledem k tomu, že jakoby na tý druhý mu obličej zakrývá jakoby takhle velká barevná helma, ale tohle je prostě joke, který bys udělal... Na Vlčka. Co máš furt na 13, kamo, Ondra Vlček, startupek. Lidi, pro boha, tak jsou 13 v 21. století vyspělejší, je to normální a jsou to jen 3 roky. Až vám bude 16, až vám bude 17, až vám bude 18, tak se na to podíváte zpětně a zjistíte, že jako... Tenhle typ lidí hodně... V čím menším věku jste, tím je lepší mít co nejmenší věkový rozdíl ve vašem vztahu. Já nevím, představte si to tak, že vám ve 13 letech byste schodili s někým 10letým. Ty lidi se neumí podle mě představit ten gap a přijde jim to jako normální. On nejde ani spíš o ten gap, jde o to, že tady ten týpek záměrně využívá to, že ty holky jsou mladší a potom, jelikož ty mladší holky nemají tolik zkušeností, tak je, víš co, využije ten věk tomu. A hlavně ty holky jsou v tomhle věku, kde prostě chtějí jako mít staršího kluka. Takže jakoby on využívá toho, že ty holky už se cejtějí, jakože by chtěli mít staršího kluka, protože přechází do puberty. Jo. A on toho využívá a dělá prostě přímo na ně content, protože nedokáže asi prostě tady tím cringelordstvím zbalit holku, která by byla na jeho vyspělostní úrovni, jako na jeho takhle, prostě jako může to být úrovni. Samozřejmě joke, ale nemyslím si, když děláš takovýhle TikToky, že to vyzní potom jako joke. Co to nemáme dál za krásné videa?
Chápu hodně věcí, ale chtít od dětí posílat drahý gifty na stream, jak mi přijde nepochopitelný. Kámo, vyloženě chceš chodit s dětma? Kámo, vyloženě chceš chodit s dětma, já chápu, že se chceš cítit jako Sigma Male, že za ty děti platíš, ale vyloženě si zdůraznil, že můžeš svojí holce kupovat dětský lístek do kina? Duality of man, prostě, rozumíš mi? Kámo, ten týpek disuje sám sebe? Nedisuje sám sebe, on je právě, on chce zaplatit za ty děti. Jo, takhle, jo, a... Tady je to problém, vidíš, ty to nechápeš, kámo, on chce za ty děti platit, dětský ceny, on nechce, aby děti platili jemu. A dost! Jako bro, I don't think it's a joke anymore. Já si nemyslím, že to je jako ironický myšlení tady, víš? Že reálně hledá třeba sletou holku, kámo. Kámo, já to nemyslel na holky pod 15. Napsal v komentářích. A pak dalších 30 TikToků o tom. Kámo, já se budu jít třiáckou. Já bych prostě, tohle je starší, pro kontext. Tohle z toho, my jdeme jakoby chronologicky od nejnovějších po nejstarší. Tohle je nejstarší z těch TikToků o 13. Takže já bych pochopil, když by dal jenom tenhle ten joke, že by to bylo jako joke, že by to bylo jako, je to edgy, je to hodně edgy, ale dobrý, prostě jako humor nemá hranice. Ale nemůžeš napsat, že to je jenom humor a pak udělat 6 důvodů, proč je chodit s 13kama dobrý. Super, no jasný, no. A nemůžeš jako říct, jako pod tím 6 důvodů, proč bych chodil, jako vole, ty, tam nemůžeš napsat, já jsem to nemyslel na holky pod 15, já jenom 15kám říkám 13ky. Ne, kámo, mezi tím se stalo, já to vidím, ten příběh jeho, kámo, on začal jako hodnej kluk, jako super kluk, byl trošičku jako takovej ten e-boy, jo, trošičku fuckboy, ale pak začal chodit s 15letou holkou, která mu zlomila srdce a takže se... A řekl mu, že je nevyspělej. Jo, a on řekl, ne, já jsem vyspělej a začal chodit s 13kama, kámo, aby se cítil ještě vyspělejší. Mm. Já to vidím, kámo, já jsem prostě Dr. Strange, teďka, kámo, vidím ty reality. Pravidlo číslo 7. Když se ve škole dostaneš do konfliktu, nemůžeš projevit slabost a musíš hned poslat co největší úder. Já bych hrozně chtěl vidět, kolik dal úderů tenhle ten týpek. Kámo, to je jako kdybych já natočil video, kde jako takhle lipsinku a dal pravidlo číslo 7, kámo. Když prostě jako... YouTuberský hry. Když prostě jako ve škole nedáš ty ten hlavní úder, dostaneš ho ty. Brácho, mě by nikdo nevěřil, že jsem v životě někoho udeřil. Já jsem teď fakt jakoby kostík, okej? Okay? Ale nabral jsem aspoň nějakou váhu od té doby, co jsem byl na škole. Na škole byste mi to už vůbec nevěřili. A já bych natočil video, musíš dát prostě velký úder. Já jsem byl ten, co dostával údery. Jak bych mohl natáčet tohle? Teďka je normální takováhle fashion, kde e-boys jsou strašně... A to já si nemyslím, že to je jako špatné outfit, to je prostě jako ne, e-boys. Já to respektuju, já jsem mu nesměl, aby jsme se pochopili. Ke kontextu. My tady neřešíme to, jak týpek vypadá, jak se oblíká, ale jenom ten obsah a kontext s těma 13letýma holkama. To je jediný, co soudíme, protože jakoby, ať se každý oblíká, jak chce, ať má každý barevnou helmu. Já jsem taky měl barevnou helmu v jeho věku, to je, jako, to je jedno, že jo, ale prostě nelíbily se mi 13ky v jeho věku. Proč mi ukazuješ tohle ty věci, kámo? Já se cítím fajn nosně, jak je to zlý, kámo. Kámo, prostě... Já to ale nechci proč se na něj i ta kočka se nejkouká, jako... Jakože, co sakra děláš, prostě? Myslíš si, že ho natáčela jeho máma u toho? Doufám, že ne. A mě, že má kartičky, kámo, ježišmarja. Kámo, jako Young Lean prostě udělal tady tu kulturu, tady těch kartiček, že to je jako cool a tady toho všeho, tady to e-bojovství. A sadím se, že on ani neví, kdo je Young Lean, kámo. Tenhle ten týpek je ten typ člověka, který když popla ta písička od Young Leana znovu na TikToku, tak napsal, kámo, cením, že prostě dostávají díky TikToku malí tvůrci šanci. Jo. Je to strašný cringe, že děláš takovýhle content a myslíš si, že to je reálně dobrý. To je první věc. Druhá věc je, že balíš 13ky a což z našeho města, kámo, děláš našemu městu. On tam dával v hodně městech. Jakoby, dobrý, to, díky že Bohu. Že možná jako není. Ať si každý dělá content, jaký chce. Jestli chceš dělat jakoby content, kde chodíš za holkama, dokud předstíráš, závadný. Předstíráš přesně tak, že si s nima dáváš pusu, že je balíš, děláš ze sebe alfa samce, jak dokážeš pulnout každou holku. V pohodě.
hele, najde si to svoji cílovou skupinu, možná se na to nějaký jako holky budou koukat, možná se na to budou koukat nějaký kluci, který potřebují, jakoby, který se cítí, že potřebují mít nějaký takový vzor, přesně proto je schopný fungovat ten týpek, který natáčí rady o tom, jak máš balit holky v klubu, i když to je nejvíc cringe věc na světě. Hele, ve chvíli, kdy to je nezávadný, všichni s tom můžeme smát, lidi se smějou mýmu kontentu, lidi se smáli tomu, že hrajou Minecraft, lidi se smáli čemukoliv, co děláme. Mně to je jedno, jako chápeš, ve chvíli, kdy to baví nějaký lidi, tak to je v pohodě. Jako tohle už je podle mě, já nevím, jestli na hraně nebo už za hranou. To si myslím, že je možná jako trochu za hranou, protože dáváš prostě příklad v tom, že v tvým věku je naprosto OK chodit s takhle mladejma holkama a je to konzistentní content. Není to jako, že by to byl jeden TikTok, jako dobrý. Jako nabalovat prostě třináctky a ukazovat to ostatním lidem a mluvit pořád o tom, jako jak je to super hodit s třináctkou. A jako co budeš dělat za rok, až to bude 17, budeš furt dělat content o třináctkách? Tady je další kámo, člověk to má, co má rád třináctky. Kámo, nech mi ho Gina pokoji. Co máš proti e-boyům? Ne, my nemáme nic proti e-boyům, Tomáši. Co máš proti e-boyům, kámo? Sám bys chtěl být e-boy, kámo. Já bych chtěl být e-boy. Já vám to řeknu, my chceme točit TikTok, kámo. Ale vy to nikdo neceníte. Kámo, my jsme tady měli prostě jako real úvahu a rady do života pro tady toho týpka. A to až přijde a řekne, ty jenom chceš být e-boy a závidíš. Já nevím, jestli na to koukáš, možná to vypnul hned na začátku. Dělej si, jaký chceš content, dělej si klidně takovýhle content, ale zamysli se nad tím, jestli je jako OK vlastně mluvit o tom, když už vlastně jakoby seš skoro dospělej, že chceš mít vztah s dětma. Už to začne být seriózně divný a už to nebude jenom divný, ale začne to být i nelegální. To je všechno asi, co bych ti chtěl říct. A prosím, není zakázaný dělat cringe content. Jo. Okay, není zakázaný, lidi se tomu budou smát, a lidi se smáli našemu Minecraftu. Dobrý. Kámo, já vím, že se v tom vidíš, jo? Že se mu lidi budou taky smát. Ale to by se taky smál. Já mám hrozný problém, já nemůžu točit reakce, já neumím být zlej na lidi. Chápeš, já bych každému chtěl říct, kámo, prostě kašli na to, že se ti smějou lidi, ale tady mám fakt problém s těma třináctkama, jako seriózní problém. Já mu to řeknu, kámo, normálně pouliční slang, kámo, našich ulicích, jak se teďka mluví. Bráško, gratatata, ruru, pa, nechoď s třináctkama. Jenom prosím tě, když bys chtěl udělat alternativu, tak když tak nepřidávej věk dolů, ale nahoru, jo? Jenom prosím tě, abychom se pochopili. Musíš prostě lidem vysvětlovat věci tak, jako IKEA vysvětluje, jak skládat jejich poličky. Jako pro úplný dementy. Jo, takže jenom prostě vždycky plus jedna. Jo, plus, nikdy ne minus jedna už, jo? Plus, jenom plus.